Titinka. Titi, pojď to stojí. 10 korun. Táta, kup mi titinku. Kup mi titinku. Máš stojí to moc. Titinku. Pani, stojí to moc. Titinku dama. Ne, nestojí. Natkej. Titinka. Titinka. Jakhle ty svoje děcka vychováváte? A titinka. My tu kradec boží jako si je leskavě toho vychovujete. Co se to? No, ale jako to jako... To vám zdrží všechny.